Kámo, timeout, všichni, co napíšou stats, číkoliv, tak jim dejte timeout na 10 minut. Jsem měl svět friendu, sorry split, já jsem svět měl všechny, mám 22 přátel, vole, teďka. Ty si jako myslíš, že mě zabiješ, jo, tak ty si pohodl, kamaráde. Ano, mě to moc lidí. To by to bylo, ne? Ne, na to nula. Byl bábu. Vyfadili, vyfadili, vyfadili. Kamo, že to, já nevím, co je soundboard a co ne, kamo, že to... Počkej, mám poslat. Co zas má fatit? Péro? Taky se ti snažil, že ti vletěl prostě, kam kopta. Že ti vletěl pták do toho, do izby. Kamo, já nevím, co je soundboard, já jsem úplně zmatenej. Tady já jsem úplně zmatenej, tady je strašně moc věcí, já nevím, co se děje. Je zmizel, jde za stolem pavouk. Nejhezčí, ty se vy, ale ta... Jak jsem psal, nejhezčí, nejlepší, ah, bezký genius. Matajs, vole, dal všechny do bed, jenom mě dal do bed, vole. O, oh, to bylo jak close. Pane, je vyjebany šašo. Kamu, můžu se trefit. Já jsem hodit najebanej. Pigax, dělaj, pigax. A! Ah, oh. Tak lepnul si dneho, vole, aby mě jako to. Já? Jo. Jsme hrali realistiky, jak bych hodil. On byl pod hard jak kokot, kam já jsem ho chtěl chytnout, tak... Jo, tak je. A čo? A on mi prostě zajebal. No, ať už hraješ dobře, už nehraješ jako bot. Ah! Ah! Halo, proč máš každý kokot, ale tady spas? Kolik zadal? On měl dvě... V realistikách to bylo... Já bych něco řekl, ale bylo to moc hnusný. Já i pak se je. A nesmí jít solo game, to je jedno, jestli už budu hrát solo. A nesmí jít solo game. Pro mě to pořád bude solo game, ale oficiálně to bude duo, že jo. Jele tě god, nice, další týpeček 20, co tady plive, fakta. Čau, dám pak. Je to tak. Halo, můžu někoho potkat. Fakta, nice, dám to dneska. Dneska byl hlavný. Kamo, Violet je... Koko? Violet je Chiri Pepegina. Pepegina. Je Pepegina, nice. Kamo, můžu někoho užina? God, kapa. Hahahaha. Koko, teda jim 10 minut, vole, nutko. Ne, Violet, já tě mám OK. Dávám. OK, bro, ale nevím, no. Ale vy říkaj, jsem jehničí klub, kamo, co to je? Nevím, co to je, kuba. Co jste začali říkat, vole, co to je za hovno? Spavně mě něk... Špalek z lesa prostě. Dobrý. Kamo... Vy ty jak kaps ehu baťo. Ne, ty jsi braindead. Je hněčí kluk? A nevím, co to znamená, Adamko, do píče, to prostě začal nějaký kokot psat, alebo jsem jako proč? Prostě si je hněčí kluk, bro. Ale proč, do píče, je to rudno hodí, dám vědět, co jsem. Kdo okay. To napsal, vole? To je týdnou, kluk, abych věděl, že jsem vystřelil. Nice, my napsali jsme totální nula, kouknem se 10 zpráv tady celkově. Výkřičník sub goal, výkřičník komoc, výkřičník res, výkřičník follow age. Co to je, kamo, on tady levitují, ooo! Izda rap, totální nula. Nice. Máš tady 10 zpráv a to 6 zpráv, vole, se ptáš na komandy, ty kokote jeblej. Už se uklidnil? Halo, co máš za movement? Prostě vyskočí, on je god. Podívej se, jak vypadá jehničí, jak vypadáš ty. Jak jsme si podobný. Violet je god, lepší jako kamera. Kamera hrozně hazardil. To vlast. A prostě si nepotřebuji prdnout, ale prostě nevím, jestli se nepotřebuji. Znáte to. Já vždycky risknu. Jo, kamo, ačiť. Kamo. Stalo sám někdy, že jste si prdli a posrali jste se. Já jo, když jsem byl malej. Jo, tak to je jasný, vole. No mím editovat! Moc jim se sní, ježiš, a přitom, vole, před týdnem už měnil trenky, vole. Oh! Oh! Jo, mi dá swooper! No way! OK, bro. Mi dá, a jo. Co se mám vzít? Nějaký shadow pumpu bych chtěl. Na ty bych to chtěl zkoušet. A to ti jako vymění celý invent nebo jednu random zbraň v inventu? Celý invent. Tady tu pistolku,
to uděláš pistolkou? Ztratí tam madro. Podle mě to ne, jenom jednu zbraň. Když to nejde, ne, tak celý. Celý a když to nejde, tak ti to dá nejvyšší variantu. Třeba SMGčko ti dá max modrý, že jo? Ok, jdu to zkusit, tak schválně. Zberu všechno. Ale radši se tam ty zbraně vyházejí. A jo? Fakt že jo? To ti jebe, kámo. Úplně všechno. Ha! Ježiš, já nemám bonsmen. Však to je god henchman. Klidně se nal. Však on byl god, ale já jsem se malem zesral. Už je další. Kámo, mě zima. Ježiš, on se chytil do tý pasti, kámo, ten retard. Tak pojď pod deku. Jo. Tak jo. Jaj. Umři, come on, má nula ping. Dobrý. Co to tam přeschody, ty vole? Ty mare. Let's go. Kamo, ale ten Midas flopper jako i v turnajích? Weekend party u nás jedeš? Ale je extrémně malá šance, ale jako brutálně malá šance. Kolik tam je, vole, v procentech? Nevím, kamo, ale vem si, že to je OP jak svině. Tam půjde na noskop, ten noskin, ten vypadá jako, že je trash. Kde je tady ten tapek? Tady. Ježiš, on fázoval v těch schodech, jeblí. Nepušuji, já jsem tě chtěl noscope, no. Kamu, proč má každej spas do píči? Nova sedmi chlapci. Já už jenom mám double edit prostě. Já se vám fakt potřebuji naučit. Já udělám triple edit a double edit ne prostě. Já taky čoku edit dolů takhle. Nevím proč. Já ne, jaký nevím proč. A teď ten trénuješ právě, že ležit pořád, že jo? Jo, a kde je vole, trénuješ? Nevím. Nevím, když byly edit mapy. Ale on je tady obskapej. Je u toho editu dolů, že to záleží strašně na úhlu jakoby toho, jak se na to koukáš. Záleží na to. GG, bro. Koukám na to úplně ze sračky, na to čouknu to kvůli toho. No way. Nice, easy. Koukám na dodu.